té třídě přišli rodiče do školy a dneska se tak bojej, jo, že bude unesený nebo že mu někdo ublíží. Jo. Vozí rodiče běžně děti do školy autem, vyzvedávají je autem. Děti nevědí, my jsme přišli domů, hodili aktovky a už se šlo na hřiště a prostě rodiče celý den o nás nevěděli. Chodili jsme pěšky domů ze školy. Jo. A to dneska vlastně si člověk uvědomuje, kolik svobody jsme měli, že na všechny třeba i lumpárny, jo, ale prostě bylo to úplně o něčem jiným, že? A teď vlastně ty děti svým způsobem i jsou nuceny k tomu, aby teda přišli domů, hodili aktovku a seli k tomu počítači a rodiče aspoň mají klid, že děti jsou doma, že se někde netoulají a nemají o ně strach, ale co to zase, jaká to je, že způsob života je docela strašný, že? Je to škoda, no, já si myslím, že ale je to tak nastavený, no, tím způsobem života, no, to se nedá nic dělat. Dřív tady bylo méně úzkosti, než je dneska. Méně úzkosti, já bych to tak definoval, protože lidi měli mezi sebou lepší vztahy za starého režimu, mezi sebou. Měli prostě jednoho nepřítele. Všichni jsme věděli, že stát je náš nepřítel, jo? Strana je vláda, strana a vláda je náš nepřítel a lidi drželi spolu. Samozřejmě byli tu členové strany, kteří všechno hlídali a všechno na všechny donášeli, že co se stalo a tamhle, po čem se mluví, ale i tak velká většina lidí držela spolu. A bylo více usměvů na tváři, větší laskavost a více žertů a více legrace. Dneska je tolik úzkosti. Ta společnost je vystresovaná. Chybí tady, možná právě proto máme takové počasí, chybí tady uvolněná atmosféra, tak jako to je v jižních zemích, kde minuta nerozhoduje, hodina nerozhoduje. Všecko je prostě... Na rodině se vlastně člověk učí žít ve společnosti. Kdyby nebylo rodiny, tak se člověk neučí chovat zbytku společné, naučí chovat ke zbytku společnosti. A když se rodina rozpadá, tak mizí tady ten model výchovy člověka ke společnosti, vztahu člověka ke společnosti. Rodina je a vždycky byla křesťanská, dá se říct, tematika. Všechna předchozí náboženství, myslím, jiná náboženství, vedle křesťanství měli trošku jiný pojem rodiny, než má křesťanství. Když se podíváte na židovskou rodinu, nebo muslimskou, nebo hinduistickou, každá má svůj specifický přístup k rodině. Skoro všechny začaly s takovým autoritativním, skoro všechny. Ale je zajímavé, že u křesťanské rodiny, která byla patriarchální za poslední 2000 let, byl větší důraz na netolik na roli toho člověka v té rodině, jako na vztah jeden k druhému. Já v tom vidím typickou vlastnost křesťanství a to je princip lásky, který se křesťanství jako jednom z mála náboženství prosazoval. Jednom z mála, kdy vlastně člověk se od samého počátku v rodině učil vztahu k tomu druhému, ale takovému láskyplnému vztahu, ne vztahu autoritářskému. Já vím, patriarchální společnost poznamenala i křesťanství, ale mám dojem, že právě v té křesťanské rodině byl člověk více emocionálně veden, než to bylo. Jeden k druhému, ty vztahy mezi lidmi byly více naplněny láskou jeden k druhému, než to bylo třeba v ostatních rodinách. Tam si myslím, jako třeba hinduistické mě teď napadá, tam myslím, že byly docela ty vztahy odcizený, tak jsem to chtěl říct, jako protipol těm vztahům lásky plným bych řekl, že jsou odcizené vztahy. Tam byla jakási hierarchie v té rodině, která nebyla naplněna láskou. Zrovna tak je to v muslimské rodině. Nejenom, že ženy tam mají jiné postavení, ale není tam, a ty muži tam vykonávali určité role, jako jaksi vládnoucí v té rodině. Třeba bratr se staral o dceru, což u nás, já vím,
taky to do značné míry vidět. Ale jak si bratr tam tak třeba nějak suploval toho otce, tak to bylo v muslimské vládě. Do dneska se to děje, prostě byl vykonával ten vůle otce. Už to, že žena byla v takovém podřízeném postavení, a to nebylo jenom v muslimské rodině a v židovské, ale zrovna tak v hinduistické, to bylo prostě ve všech. Ve všech. I v afrických společnostech a rodinách. To jsem viděl, já nevím, jak je to v Americe, ale mezi Indiány, ale vím rozhodně, jak to je teda v Asii, jak je to třeba v té muslimské komunitě. A myslím si, že ta křesťanská rodina do toho vztahu vnesla princip lásky, protože to bylo podstata té křesťanské. Já tomu musím poznamenat, že přece jenom jeden negativní rys vidím, že je to lpění na rodině. V našich podmínkách je to silná vazba, až nezdravá, ze strany rodičů na dětech, protože my to známe třeba z asijských zemí nebo z Číny, kde dítě v podstatě vychováváno do těch 15 let a jakmile je vhozeno na školu a do života, tak už se tam ty vazby jako rozvolňují, kdežto tady je úplně nemyslitelné, aby matka prostě se přestala zajímat o dítě, kterému je 18, už se stává dospělou jednotkou. A to tady vidím na současné společnosti jako určitý negativní rys. Taková ta připoutanost, nebo to, že říkáme tomu, zapomněli ustříhnout pubeční šňůru. Že jo? Co si o to myslíš? Naše společnost se dlouhou dobu nevyvíjela díky komunismu. Nevyvíjela se tak na takovým, jako západní společnost, na takovým demokratickým principu, jako západní společnost. My jsme tady, myslím, že toto je důsledek komunismu, že to je tradice, že to nebylo typické třeba možná v Rakouské říši, ale mám dojem, že právě protože jsme zachovali ten rakousko-uherský model rodiny za komunismu, tak se nevyvíjela společnost. Zatímco třeba v takovém Německu a Rakousku tam proběhla demokratizace rodiny, u nás ne. A za komunistu to bylo spetrifikováno. Tady ten vztah těch rodičů a dětí, ta závislost vzájemná se tady prostě stabilizovala. Byl to důsledek historicky to je jako podložený. Tady ten vztah pochází ze závislosti. Když se stane matka, nebo jako je to dneska běžné, nezávislo, tak se rozvolňují vztahy v rodině. Takže vztahy závislosti byly důsledkem toho, že byl jenom jediný živitel rodiny v minulosti. To byl otec. A z toho pochází ten úzký vztah rodičů, dětí a obráceně. Zatímco v dnešní době, a za komunistů to bylo petrifikováno, protože ne, že by tam byl komunist jako jediný živitel rodiny, ale oni prostě převzali rakousko-uhorský model té rodiny ze staré doby. Jako když se podíváte do první republiky, do Rakouska, tak to tam jasně vidíte, že to samé bylo u nás na jih, a zrovna tak v Německu, ale za staré, že Německo za těch 50 let pokročilo Rakousko. Je. V Anglii už to dávno se to rozpadlo. Anglosaský model rodiny je už ne 50 let jako v Německu a Rakousku, ale 100 let demokratický. Tam jsou děti samostatný, svobodný. Tam prostě ten rodič je tam jenom jakýsi průvodce, je tam jakýsi rádce. Že by tam uplatňoval svoji autoritu, to je nemyslitelný. Už staletí, to není něco novýho. Ale je to omezováno tou závislostí ekonomickou. Čím více tam vlastně ty děti jsou závislejší na rodičích, tím je bližší vztah. Takže v Anglii a v Austrálii, co já znám, a možná v Americe, se ten vztah závislosti rozpadl už dávno. Tak aby se tady nebavili o rodině jenom dva chlapy, tak já bych dal slovo Marušce, protože žena by měla hovořit o rodině. Tak co si o to myslíš ty, Maruško? No, já si myslím toliko, že opravdu na ty současný mladý lidi je kladen velikánský tlak. A samozřejmě oni na jednu stranu, pakliže mají nějaké finanční prostředky, tak mohou odejít do světa, mohou získávat zkušenosti, ale problém nezaměstnanosti je tak obrovský, že
proto se vlastně posouvá pořád hranice založení rodiny, protože ti mladí lidi těžko můžou zakládat rodinu, když třeba ani jeden nemá stálou práci. To je to, co my jsme třeba vůbec neznali, že jo? Naše generace, ať středoškoláků nebo vysokoškoláků, dostávala umístěnky, no to my jsme vůbec neřešili tyhle ty problémy. Takže a potom samozřejmě dá se na to zvyknout, pač takový ten mama hotel, jak se říká dneska velice populárně, je výhodný pro ty mladý lidi, že? Když ta maminka teda jak si zajistí ten provoz. Ale ono to, já si myslím, že to trošku souvisí i no vůbec s tím způsobem a s tím stylem života. Že? Protože většina těch rodičů ty děti ráda vidí a vidí v nich možná taky trošičku takovou nějakou jako záchranu na to svý stáří, protože dneska je obrovský problém ve stáří, pač těch záchytných stanic, kde ti staří lidi se mohou důstojně dožít stáří a tedy přechodu prostě ty smrti, tak toho je zatraceně málo. A těch lidí bude čím dál víc, kdo se o ně postará, že? Takže tam já si myslím, že i takový to podvědomí těch rodičů, že my se budeme o tebe starat, když ty to potřebuješ a ty nám to třeba vrátíš, až my budeme nemohoucí. I to takhle může být, jo, z této pozice. Protože opravdu tato společnost není nastavená tak, aby fungovala jako sociální stát a pečovala o starý lidi. Tady je obrovský problém. Obrovský. Protože na jednu stranu se ta hranice posouvá. Dneska těch 90-letých lidí je tolik už, jo. A co s nima? Kdo se o ně postará? Že? Takže možná i proto jsou ty vazby teď takový, jako, že se ty lidi snaží nějak, že jo, samozřejmě musí to fungovat, že jo, nemůže, tam, kde prostě ty lidi se nemají rádi, tak jdou rychle od sebe, že, ale tam, kde se snaží jeden druhému pomáhat, tak ano, ať lidi jdou do světa, ale aby v nich bylo pěstováno i ta zodpovědnost za to, že když ty jejich rodiče se dožijou, toho stáří, že by v prvé řadě ty děti měly těm rodičům pomoct. Aby to neházeli na ten stát, když ten stát je neschopný, jako v našich podmínkách je v podstatě neschopný to řešit. V městských aglomeracích je to ale úplně jinak. Právě to je ten rozdíl mezi městem a venkovem. Že městské velkoměsta zvlášť se jako rodina rozpadají, jako rodiny tam rozpadají. To je jasně vidět. Tam je úplně jiná tendence. Když myslím, že toto, o čem jsi mluvila, se týká hlavně venkova. Tam je typická závislost vesnice. Těch u nás pořád je dost a těch maloměst a vztahů mezi lidma, kteří jsou si bližší na venkově než v městě. Těch podle mého názoru ve velkých aglomeracích žije takových 50% lidí. V těch menších, těch vesnicích a maloměstech, kde jsou lidi blíž sobě, je pořád ještě hodně tady v té republice. Proto ten fenomén, kdy tedy rodiče zůstávají dlouho s dětmi, vychovávají třeba do 30, než se ožení, že to dřív nebylo, že za komunistů. Ale bylo to za Rakouska. Jo? To dneska není. Takže se to vrací. Možná, že to je obrana té společnosti proti. Víte, všecko má svůj důvod a já mám dojem, že tady ten fenomén typický pro ten český venkov a moravský venkov je, že to je zpoždění ve vývoji za městy. Že se objeví možná za 50 let v těch maloměstech a na vesnicích a možná, že města jako Praha a Brno budou už úplně jinde. Možná, že tam bude, nechci to tomu předbíhat, ale možná, že tam budou problémy jako americkém Detroitu a v Bostonu, kde tam bude úpadek, rozpad města, stěhování pryč, jo. To postihlo dneska velkoměsta Americe jako Detroit a Boston, kde se prostě rozpadá společnost, lidi odcházejí, je tam nezaměstnanost, rodiny se rozpadají, ekonomický tlak.
že nelidí od sebe. Trošku něco veselějšího ještě na závěr. No. Marušku, něco veselějšího řekni o rodině. Co pro tebe znamená rodina? Rodina, to je můj vesmír. To je naplnění mých tužeb. Je to prostředí, kde by člověk měl projevovat lásku a učit té lásce všechny ostatní.